A to znáte ten for, jak jede ten pohřebák, prostě velkou rychlostí jede kolem kasáren, v zatáčce se otevřou dveře, vypadne rakev z té rakve, prostě vyletí ten neboštík přes ten plot, tam je ten strážný, vytáhne samopal, tak do něho nastřílí celou dávku, rychle zavolá sanitku, oni toho postřeleného odvezou do nemocnice, tu mrtvolu, a po 2 hodinách vyjde ten operátor a říká, kurňa, byla to ale fuška, ale bude žít.